Ukrainian should be called Russia. Tak počkáme, až účastníci bojové ukázky nám nastoupí, až se nám seřadí a myslím si, že je pak budeme moci odměnit zaslouženým potleskem, protože ukázka byla pěkně divoká. Jako osmání. Můžeme si prohlédnout defile obrněných vozidel. První jede Gus Rompel, polsko-uherský. Za ní pochoduje jednotka německé pěchoty. Pohledně se si třetí vojáků, třetí vojáků. Následuje jednotka carské pěchoty, za nimi kozáci. Rakousko-uherská pěchota vás zdraví. Následuje obrněný automobil Austin. Patřící ruskému carovi. Další ruská jednotka. Podle záporů a značku na čepici se vlastně jedná o československé legionáře. Takže to jsou naši, jen zatleskejme víc. A na závěr se pomalu blíží obrněný automobil Rusobal, tentokrát tedy také působící řadák vlastní ruské armády, jinak na všech ostatních ukázkách Mladějově bývá často vidět jako kořistní v rakouských barvách, ale dnes tedy bojoval za své původní majitele, za ruského cara.